lidi, říkaj mi Tixik a vítám vás u další nové série, nebo spíš u dalšího prvního dílu na naší novou herní série ze hry Vampyr. A jo, předtím než začnem, tak bych ještě k tomu chtěl říct spíš k tomu Falloutu. Já už jsem to říkal u, myslím, 11. dílu na Prey, nebo tak, že bohužel ani jedna z těch sérií pokračovat nebude, protože, jak už jsem říkal, bohužel ta 76 je fakt o ničem, ten Fallout. A u toho New Vegas, prostě u obou dvou těch videí jsem dostal strike na autorský práva k muzice, což je podle mě docela škoda, ale co? No, takže jsem se rozhodl najít nějakou další hru a v mým seznamu her, který bych chtěl zahrát a který bych chtěl natočit, padlo oko na Vampyra, což je vlastně to takový RPGčko v podobě, jak to říct, může to někomu připomínat Dark Souls, něco takového, i když to nebude tak obtížný, doufám teda, ještě jsem to nehrál a jo, odehrávat se to bude takhle ve starým Londýně a jak už z toho z názvu vyplývá, tak bude o něco s upírama a s krví a takovýhle ty srandy, takže jo, docela se na to těším. No a jako vždycky díly budou vycházet tak asi ve půlhodinových dílech, snad každý den, možná občas jak bude čas, rád bych to fakt jako chtěl každý den maximálně obden a na nejvyšší možnou jako kvalitku, jakou mi to dovolí. Takže tolik asi k tomu a jdem rovnou do hry. Tak, vytvoříme si tu novou hru, hnedka game, jasně. Hra nemá bohužel češtinu, ani titulky, ani překlad, takže se budete muset bohužel spolehnout na můj kostrbatej překlad, snad se v tom nestratím jako v tom Prey. Ale myslím si, že na té češtině se pracuje, ale ještě není hotová. Pádně jakmile bude, tak bych si ji rád tam jako poslal. Takže uvidíme. Tak, máme tady možnost si vybrat tři druhy, jak to hrát, nebo tři módy. Jasně, story mode, ten je jednoduchý, bez challenge. Jasně, combat is very easy. Jo, a ještě tu píše, že tady není odměna za dokončení hry bez zabití lidí nebo občanů. Zajímavý. Trošku sorry za to popotahování, ale pokouší se o mě rýmat, takže trošku mi to znepříjemňuje život, ale to se podá. Tak, pak tady máme normal mod. To jasně, to je jako hrajte v originálním zážitku Vampyr. Jasně, postup charakteru je rychlejší, když zabijete občany a kombat je těžší. Jasně, kombat je těžší podle toho, kolik jste zabili těch občanů. Zajímavý. No a třetí, jasně, hard mod. Je to challenge víc, jako víc je to těžší. Síly vaše jako vampíra jsou vázány přímo na to, kolik jste zabili. Ne, jo, tady není kolik jste jich zabili, ale Embrace jako obdařili něčím. No asi z nich udělali ty upíry, že jo, logicky. Jasně, nepřátelé jsou, no, klasicky prostě těžší mod, je to všecko těžší. Prostě se nebudu zdržovat tím čtením. Nic, dáme si normálně, budeme to hrát tak, jak se to má hrát. A jdem rovnou na to. Twelve dreams for the Red Queen under crown of stone. Eight voracious beasts born from eight restless nights. Four nails piercing the flesh of the sinner. One prayer for the summoned called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star, a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun?
What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending? Co zajímavý začátek. Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more. Tak, takže takhle vlastně tady začínáme, no, krásný, vylezáme tady z masového hrobu, což je teda super, a jsme nějaký pomlácený celý. No, takže k tomu, co říct tam na začátku, ten začátek byla nějaká báseň, docela zajímavý, vlastně mluvilo se tam jenom o tom, že lidstvo si nevědělo rady, nebo vlastně ty lidi, toho obyvatele toho Londýna si nevěděli rady, s tou nemocí a pak vlastně nějak, že se od knězů jako od víry odvrátili na vědu, no a že začali stavět prostě tyhle ty obří města a akorát stroje pro válku a takový, no nevím, jestli to bylo nějak, bylo to pěkně napsaný, ale ne zase tak jako důležitý a v tomhle tom záběru na ten masový hrob, tak tam vlastně to říkalo jenom, mluvilo o tom, tam je někdo, ne? Tam se mluvilo jenom o tom, že není jako hrozný umřít, ale hrozný je právě naopak neumřít. Neboli tam to říkalo, že nepoznat ten sladký polibek té smrti. No nic, tohleto je vlastně naše hlavní postava, Jonathan, za kterýho tady budeme hrát a teď momentálně asi nám má tady paní, pomozte nám. Vypadám, že vidím, to je jí, to je nějaký stín jenom. Paní? Aha, ona ho asi zná. Ale když vidím ten stín, jenom její. Ale tam není slyšet ani co tím říká. Teď kdo to byl, ale já se vsadím, že to byla jeho žena. Mary. Bratr, to byl její bratr. Mary! No! Mary! To je skvělý. Hold on! Please, hold on! No.
vole, benga. To nám to pěkně začíná teda, ty vole. A on má taky díru na krku, ale jestli jsem viděl dobře teď na tu dírku. Ježiš, to je úplně, co ti to provést, jí kousku z krku, ne? It's a nightmare. No! Please, a moment, let me explain! These patrols are after me! No! No! Don't shoot! This is a nightmare! Okay. I need to get out of here. This can't be happening. No, please stop. I mean you no harm. What's going on? Oh, Mary. What have I done? What's all this about? Now. Jo, jasně, nad tím se mladí. Už mi přijela stamina tam nahoře. Život nemá, jasně. Who are you? Oh. Stay back! Pojď sem. Ne. Já jsem tady chybějící sílka. But you left me no choice. Která nevidím rol, dá se to nějak rolovat. Ne, tím se jenom tak jako ustrakuje. Nevadí. Who are you? Stupid beast! Jo, no jasně, tak si jenom nevím. Skakuje. Jo, takhle ho si ho luknu, jasně. Tak pojď, zkusíme to. Jo, ok, tak pojď. Sorry! I'm sorry, o co ještě mluví? Dobrý, no kámo, teď on napadl v nebe. Ježiš. Jdeme sem. Nějaká slivá tam. No, please stop. Mole. Who are you? Christ. What do you want? Oh, kurva. Bastard. I mean you no harm. I need help. Die, you fucking leech. Oh. Please. Listen to me. I can't make any sense of this. Shut up, beast! Who are you? What is this all about? What in God's name? I'll do the rest of the job. Just leave me. Hey, vole, to si docela užívá tady, že tam teď ten začátek té hry. The sun. It feels like it's burning me to the bone. Jo, jasný, tady to píše, že některý druhy poškození, jako je oheň nebo slunce, tak berou maximální životy, jakoby, že... že nebyl, let me go! Berou maximální počet životy. Ty vole, co má zapálenou tu už, jo. Ty jsi úplně jiný kamarád. I need to find shelter. Musím najít ukryt. Keep out. O, to vypadá docela jako dobrý nápad. Ukryt? Ne, ukryt. Is anybody there? What is this place? Barikádujem si to a už jako nevím, kdy byl. Place seems abandoned. I should be safe enough here. Dobrý, takže tady bychom měli být safe. Co to je, to nějaký obrázek? Rodiny, co tam byla. A jo. A jo, tak tady krásně, krásný detail na to. Tady zakousnul vlastní sestru. Mary! Krásný. Mary! Krásný start, jak začít hru teda. Mary, I'm sorry. Kam se na to hrabe Fallout s kulkou v hlavě? Whoever did this to us, I will find them. OK. Tak, co tu máme? Aha,
tady se dají prolutit. 5 šilinků mám. Krásný. Fire and some new collectible. Jo, takže tady máme normální inventář, jasně. Aktivní schopnosti, ultimátka dokonce, krásný. Jo, takže tady mám, v minehandě mám použitou mačetu, 45 damage, offhandu nic, serumy žádný nemám. Dobrý, jo, tady inventářík, jasně, že to můžu mít jako munici, to je zajímavý, tak. Aha, takže tady jsou úplně kolektibly a tady mám záložku slabiny vampíru. Jasně, tady se píše o tom. Jasně, že se upíři bojej, nebo že jim světlo a oheň, logicky, jo. A česnek ještě možná, ježiši. Ježiš, paní, jak to vypadáte? No bože, fuj. Co to je, co má s těma zubama? This one's dressed up fancy. Let's run through his pockets. Picking the dead's pockets? Are you serious? I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Gold watch. Beautiful it is. We fence it and share the takings. I suppose we are undertakers. Now, give him the name. Jo, super, takže mě našli asi mrtvýho a zahodili mě, ty vole, do toho masovýho hrobu. A ještě mi čorkli zlatý hodinky, chuligáni hovacký. Krásný. To tady vlastně zajímavého není. Co máme tady nahoře v horním patře? Tady je zabarikárováno. Zrcadlo, to v tom se asi neuvidím, co, jako upír? No, že ne. Aha, tak má taky, no, říkal jsem to, že má taky poslanec. Who goes there? Who's there? Are you referring to me? No! No! I still have so much to accomplish! I still have so much left that needs doing. Jasný, ještě potřebuji spoustu toho udělat, no krásný, a dalších 5 šilinků, OK. Ježiši. Co je tohle za barák, bože, to je všichni... To co odstřelil tady. A je. No, myslím, že ten už asi nevstane, hele. Ale tu zbraň bych si asi možná vzal. To se může hodit. Přesně tak, rovnou do kapsy. Johnny, this one's lost. We need to leave. And now. No. There's time. I can save him. That's the enemy coming. The orders are to evacuate the hospital. Done. He'll live. And now what? We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing. Okay. No, it never got easy. Takže on byl vlastně něco jako doktor. A tady máme leveling. Musí vylepšit svůj revolver. Aha, tady jsou nějaký... Jo, to si můžu vybrat, jestli si vylepším increase damage by 10%.
A nebo že sebe přebíjet rychlejc. Jo, teď mám použitej, pak je tu dobrý, jako parádní a perfektní revolver. Jasný, takže. Jo, a teď tady mám v offhandu použitej. Jo, dobrý. Tak, ale chybí nám ještě náboje, to je sice krásný, že mám revolver, ale nějaký náboje? Si nemělu sebe? Ne? Asi ten jeden poslední, co to máme. Ježišmarja, tady jsou, jo, tady nějaký diář. O někom. Tady z 22. oktobra. Becky just attack. Becky mě zrovna napadla, vyskočila na mě ze schodů. A schopou kusila se mi kousnout, musel jsem jí praštit, ale praštila mě zpět. Šel jsem nahoru a zavřel jsem se v ložnici, slyším jí brečet a mumlat si dole. Vzal jsem zbraň, kterou jsem schoval v podlaze, ne, nebo ve stropě. A od války, když jsem schoval ve stropě od války, abych ochránil dům. Jo, a teď jsem připravený jí použít na to, ochránit sám sebe. Ochránit svůj život. Oktober 23. Nemohl jsem spát celou noc. Becky strávila celou noc škrabáním na dveře a jako žádonění o pomoc. Žádonění, abych ji pustil dovnitř, ale byl jsem tolik jsem se bál otevřít. Zrovna už tu jenom čekám na to, až umře. A nebude to trvat dlouho, doufám, jako modlím se k Bohu, aby to brzo skončilo. 24. byl jsem tak hladový, chtěl jsem jít dolů dneska ráno. Becky seděla v křesle u Shimei, u něčeho, to nevím, co je. She was petting like a dog. Panting, jako dělala něco jako pes. Koukala na mě bez pohnutí, jenom mě sledovala očima, jak jdu přes místnost. Zamířil jsem na ní zbraní a ona se jako zbystřila, ale nic neudělala. Nezvládnul jsem zmáčknout kohoutek a šel jsem zpátky do svého místa, do svého pokoje. 25. Dům je tichý jako hrobka, žádný hluk, Becky je mrtvá. Promiň mi, má lásko, nedokázal jsem tě zachránit. Brzo budu s tebou, konec. Zajímavý, takže tady se asi někdo pokousal něco takového a změnila se taky v toho upíra a chtěla ho pokousat logicky. Tak, že bych si trošku prospal. None of it. No sense at all. Nedává to moc smysl, no. To ne. It's a nightmare. That's it. So be it. To hra za 40 euro, nemůže to skončit přece takhle rychle, ne? A teď ani nemáš náboje. No, myslí racionálně, tak... Co? Já ještě to mám zmáčknout? Si dáš srandu, ne? Okej, okay, ještě jsem zase dostal achievement. Dobrý, no a teď půjdou titulky, ne? Dobrý.
This is absolute madness. I've lost touch with the real. Madness it is. As mad as the moon. Contains blinding sunlight into a glowing reflection. Wow. Evolution. Mhm. Jo, vlastně, no jasný. Takže tady to píše, že v těch ukrytech a v postelích se můžou jako dát evoluci, jako prostě upgradey, no. Za samozřejmě experience pointy a vylepšují se tím ty vampirické schopnosti. Ty jo, tady je. Krásný, to si asi přečtem dál. A teď si mám dát tohleto autografii. You drain on blood to heal normal and average damage. Jo, jasný, takže si vysaju sám svoji krev, abych se oživil. Tak to je super. Mhm. Jo. Jasně, tady to píše, že se vlastně tím oživím a časem tato schopnost může být silnější a silnější. Jasně, tady máme několik těch levlíků a pak se to rozdvoje. Takže dáme si prvních 600 pointíků tam půjdeme. Krásný. A dvojku si nemůžu vylepšit, proč ne? Mhm. Jo, furt mám dost... Jo, jasně, furt mám dost skill pointů, abych si otevřel jeden z agresivních. Mhm. Takže co si vezmeme? Jo, takže tady to je... Jo, ještě to je dokonce rozdělené na druhy poškození. Jak vidíte, tam to jsou ty mečíky. Nějaká kapka a tohle to je nějaký, nevím co. Takže, tady máme close, to je close range, jasně. Jako přirozený predátor vampíři získali jako dar od matky přírody, jako prostě drápy, místo konce prstů. Mhm. Tyhle ty tato přirozená zbraň může jednoduše řezat prostě věcma. Jo, a je to velmi užitečný, když potřebujete propíchnout jakoby arteries jako tu no teď si nespomenu, to je jedno. Myslím, prostě je to close range, jako na blízkou vzdálenost útok, který řízne všechno živý před sebou, jasně za 220 damage. Mhm, tak ještě bych se kouknul na ty další, co je tohle, Blood Spear. Jasně, vystřelíš logicky spear udělaný z krve, který projde nepřátelem před tebou, jasný, a tohle to je... Tohle to hodí oblak stínu na pod, jakoby pod ten cíl. Pod cíl a ten, jo, ten oblak, ježiš, to je to slovo, ne kouř, oblak, vybouchne po chvilce a dá velkou damage. Hm. Proč ne? Mně se líbí docela tohle, na close range, to bych si docela vylepšil. Tak, odemkli jsme si to. A je to. Jo, now continue, jasně. Tak, potvrdit. Ježiš, tam ty krve zůstalo. Tak, asi se zvednout. Postavit, teď už je tady vyskočí nějaká banda. Banda nepřátel na to, aby jsme to vyzkoušeli. Jo, takže tady máme questy. Aha. Uh-huh. Jo, tady kdo to píše, že teď je noc znova, jsem v Londýně, někde blízko východního konce do, jako přístavu, doufám. Neznám tuhle část města, jediný co vím, že někdo zabíjí lidi tady, zabíjí je, jako řezničí je, pije jich krev, dělá z nich někoho jako je on. Je to, co se mi stalo mně, moje ubohá Mary, moje ubohá sestra. Musím následovat cestu krve,
najít, nebo jakoby krvavou stopu, najít odpovědi, možná. Měl bych začít získávání informací o tom, co se stalo tady na tom místě, když jsem byl pryč. A potom zjistím, kdo mi to udělal a kdo mě udělal tím, co jsem. Takže máme jasný úkol. Máme zjistit a konfrontovat toho vampíra, kdo nás vytvořil. Krásný. Dobrý, takže já jsem se chtěl podívat tady na tohleto. Jasně. Takhle se to použije. On je to na těch... Belong to the one who made me what I am. I must find him to understand what I have become. Jo, dobrý. Takže vlevo už mi to dokáže, mám třetí řádek, což je vlastně ta krev asi to bude. Teď jak jí najít? Já jsem to říkal, to pomáhání. These people want me dead. I need to leave now. Here's the leech. Here. Okay. My head's spinning. Krásný. No nic, každopádně tohle asi bude na úvodu dneska, tady takhle, máme půl hodinky za sebou a jo, je na čase jako docela, jako úvod fajn, docela svižný úvod, ne na začátku jsme pokousali vlastní sestru, což je docela fajn a kolikrát jsem řekl teď fajn v jednej větě, no to je jedno. A jo. Takže cíl je jasný, musíme najít toho upíra, kdo nám to proved a vymlátit z něj veškeré informace, o co tady sakra jde. No a to je asi tak celý, takže doufám, že z jako této série, že to bude fajn. Ježiš, zase fajn, já to fajn nepřestanu říkat. Že to bude dobrý a že si to užijem, takže díky za sledování a uvidíme se u dalšího dílu. Takže zatím čus.